OK, tak teďka hru tady sám, protože nějak ve skupinách mi to nešlo, tak jsem se rozhodl teďka hrát chviličku sám, tak uvidíme, jak si kabe dařet. Je to vlastně Battle Royale, asi nemusím zmiňovat, je to Battle Royale, to je poznat, podle už nápisu, kde asi můj poznat. Okay, to se nechám tak nějak ačkoliv na začátek, co jsem rád za ačkoliv tady. To ještě za jeden zásobní navíc tomu. Pěkný, pěkný začátek. Rendova. Zase jedna si hodám. M4 se mi, pro lepší přesnost. Takže tu M4 se mi můžu využít alespoň jako třeba slabšího modu. Před co má vyhnutá zbraň, M4 se mi je fakt docela dost přesná. Já mám to skvěl, myslel, že mám, tu mám a to je na M4 většinou. Aha. Já nevím, jestli ty pocit jsem servoval, teď jsem to jsem třeba nekýl, je tam, to jsem mohl hlubu proběhnout. Jsem možná nevím, dám pořád, že jsem nekoukal na zombíky. To nic se. By the way, mám to, že... To je Vesta samozřejmě, nebo hlubu, jiný hráč. Jeden je tady baráku a druhý poběží po mě do hasičárny, nebo to běhne celý. Což já ho uvidím z obou dvou stran, takže já chci na hasičárny. Mám na hasičárku jednou. Stalo to. Nevíš co? Teďka on nemůže vidět, jaké to je, jestli si byl říct něco nebo ne. Nemůže to vidět, pak přesně takhle. Samozřejmě. Možná jsem je vylákal proti sobě, to nevím. Tam na hazičáku proskáče, já tam vidím. A kde je tady ten? Ty policajní stanice. Ještě ani se nám to nevykoukalo, na mě to nějak pořádně. Na něho. Ale on musel slyšet tu střelbu, že šla tady ode mě, on si nemůže být na sotva jsem taky. Ne. Nevím, kde si myslel, že jsem. A zem hodně musí vědět, že jsem odsaď. Pokud není úplně blbej. Myslím, že ta, ne ta židla, ta židla, co tam je to hráč, a tam blbá židla bylo. Tak blbě pohnu. Asi nebo něco pohnu. Už tam střílím. Bude muset se pravdě žet už na když. Ty ještě hraješ JCF? Jo. Zase tam někde je. Je v horní nobem patřil. To se pozor, on není někde zapotený už. On není ani ve mně spolem. Není, není. Potřebuji dát rychle. Jsou to věci tam. Sorry za všechny. Poslední tři hráči proti mě jsou, tam vidím dva asi. A ještě jeden dál s tím sniperem, podle mě někde je sám. Dobře, dobře, musím nějak teď vymyslet.
Jak to uděláme? Přesně. Mám hodně na Abdu AKčka, to je dobrý, ale... OK, doufám, že není u zóny nebo nade mnou nik. Neuchrání se, nemám by se kde schovat. No. Tam ty kameny jsou docela pěkný, popravdě. Otázka by mě teďka nešla i dozad, že? Tak to hodně pěkně zabalo to ráno, ale... To je jednou pomoc s těma trošku. Získali Erdo, co bych se měl. Musím že blíž, kámo, já to vidím. To víš, jak... Na, to prdele, já taky musím že blíž, no. Wow, výhra, pěkný. Pěkná výhra. Podíváme se aspoň, co jsme dostali za skin. Skins, tady skins. Skin box a otevřeme si to. Open case. Dobrý,